Čau všem, já se jmenuji Jana a vítám vás na svém svatebním kanále Wedding Madness, jakože svatební šílenství. Tohle není můj první kanál na YouTube, už mám dva jiný. První z nich se věnuje dětem a výrobkům z gumiček. Jmenuje se Náramky z gumiček návody česky. Druhý kanál se věnuje mojí práci a obecně asi tak jako mému pracovnímu životu a mému životu asi vůbec, protože nemám moc osobního života. Ten kanál se jmenuje Deník workoholičky a rozhodla jsem se ho založit, protože mám spoustu zajímavých zaměstnání, povolání, prací, dělám na spoustě zajímavých projektů, potkávám velice zajímavé lidi, jezdím na zajímavá místa a proto bych se o to chtěla podělit s vámi. Třeba to jako někoho bude zajímat. No a tenhle kanál se bude týkat svadeb, protože já mám ke svatbám blízko a to nejenom z toho důvodu, že jedno z mých povolání je svatební koordinátorka. Takže zůstává otázka, proč svatební kanál? Já když pracuji se svými nevěstami, tak mi velmi často přijde, že tak jako ve spoustě věcech tápou nebo neví, nebo si chtějí prostě o tom jenom popovídat a že není místo, kde si jako popovídat jen tak mi přišlo, že by takovýhle kanál možná spousta nevěst uvítalo, že si chtějí popovídat o tom, co je čeká, o tom, co musí udělat, o tom, co nesmí zapomenout a těch věcí je tolik, že to vydá určitě na několik blogů a na několik videoblogů. Takže jsem se rozhodla založit svatební kanál, který se bude týkat jenom svatebního světa, protože svatební svět je jeden velký vesmír, jedna velká planeta, která je prostě mimo tuto zemi. Takže pokud jste nevěsty nebo nejste nevěsty, je to úplně jedno. Pokud vás to bude bavit, pokud vás to bude zajímat, tak já budu strašně moc ráda, když se na tyhle videa budete koukat, když mi dáte odběr, když vám to něco dá, když vám to něco přinese, když vám to ulehčí práci. To je mým cílem tohohle kanálu. Krom toho, že jsem svatební koordinátorka a dělám několik svadeb ročně, možná několik desítek svadeb ročně, tak kromě toho taky tak pomalými kroky chystám svoji vlastní svatbu, ačkoliv nejsem zasnoubená, což je trošku ujetý, já to vím. Dneska to je 19 měsíců přesně do svatby, nebo do termínu svatby, který jsme si stanovili tak nějak jako se svým přítelem, ale tak jako 19 měsíců to je skoro jakože 2 roky. A protože prostě věříme v to, že máte být zasnoubený maximálně rok a den, tak prostě ještě nejsem zasnoubená, ale spousta věcí už si tak jako pomaličku chystám a pomaličku se jako dohadujeme o těch věcech a tak, protože oba máme vždycky pravdu, což je náš základní problém. A takže bych chtěla vlastně tenhle kanál použít i jako takovou jako osobní psychoterapii vlastní svatby. Ukážu vám spoustu věcí ze svadeb, který budu dělat, ukážu vám věci, které by se třeba scháněly na svoji vlastní svatbu, tak jak vypadají ve skutečnosti, než si je objednáte z nějakých e-shopů nebo z ciziny nebo tak. A mimo to taky vlastně bude celá edice o mojí svatbě, která se nazývá pracovně The Adams Family Wedding, ve zkratce AFW. Proč Adams Family? Protože přítelovo příjmení je Adam a až se vdám, tak jako se zbavím svého 12písmenného příjmení, které mě prostě jako irituje od útlého dětství. A moje příjmení pak bude 4písmenné a bude to Jana Adam. Takže to prostě jako bude bombastický. Celý ty přípravy dvouletý, nebo skoro dvouletý, tak zažijete s námi. Takže já doufám, že nejsem jediná nezasnoubená připravující nevěsta na světě. Jestli jo, tak teď je šílené odhalení pro celou tuto zemi. Já doufám, že nejsem jediná. Prosím vás, napište mi do komentářů, že nejsem jediná. Velmi mě to potěší. No, takže celá série o mé svatbě bude označena určitě tagem The Adams Family Wedding. Tak jo, to je pro tohle úvodní video asi všechno. Dost bylo kecání, příště už se vrhneme na nějaký tvoření. Tak zase u dalšího videa. Za chvilku bude brutální tma, proto natáčím video.
Ideální čas na natáčení videa je za úplné tmy, protože není vidět vaše nedokonalost pleti.